pro mě to je vlastně celý život, no, tak obětoval jsem tomu strašně moc a jsem rád, že i v tomhle věku můžu být s těma klukama na hřišti a je to pro mě taková energie do toho života. Táta hrál fotbal závodně taky, takže nebo profesionálně teď se říká, tak prostě jsem měl vzor a chtěl jsem taky jednou hrát na takový úrovni a vždycky mě to táhlo dopředu, takže spíš ofenzivní typ. A hned v prvním startu za 21 jsem dal gól a porazili jsme tuším tenkrát Maltu 4-0. Tak asi tenhle gól. To je taky pravda. Nedávno se mě na to jeden novinář ptal a myslím si, že to centroval Milan Baroš a já jsem vlastně na zadní tyči to doklepal do brány. Bylo to, myslím, na Kypru proti Maďarům. Oba ty góly byly tenkrát, když jsme s Libercem vyhráli na Spartě 2-1 a vlastně tam se dával dva góly a ten první gól taková křížná střela levou nohou, tak si ten. Shodou okolností Jardovi Blaškovi, protože jsem to léto tam na Spartě skončil a tohle pro mě bylo určitě takový příjemný. Branky v té sezóně, co jsme s Libercem udělali titul, tak asi každá ta branka, co jsem dal. Dal jsem za tu sezónu asi 6 nebo 7 gólů, tak asi v té sezóně každý ten gól, který jsem dal, tak byl pro ten zisk toho titulu důležitý. Tak tam se nás sešlo prostě skvělá parta, sedli jsme si i mimo hřiště, fotbalově, tak i mimo hřiště a pak to bylo na tom hřišti prostě vidět, že jsme parta se vším všude.